Zdravím všechny gejbrovce a gejbrovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z GTAčka. A dneska jsem tady společně s Jakubem, Javem a Kelem. Ahoj! Čau! Hello to Kelo! A máme tady i týpka, který bohužel nemůže projet. Pan električkovodič. Kálo, jak mu zasvítil do očí? Na svět, já vám to opravím, tu, ten motor, počkejte. Jo. Takhle se to neopravuje. Pojď, bakaj, poradně mu to opravit. Musíš to pořádně opravovat, on na tebe kouká teďka, ne? Že co děláš? Zkus u něj ty dveře. Počuj, má tam plechy trochu pokrivené, oprav mu to. A sem! Já už vidím, jak praští do toho Java. Tak, bohužel musíme jet tímhle autem, to naše se zničilo. Tramvají, nikdo za to nemůže. A ne, vůbec. My máme v plánu tak trošku jinou věc, než řešit tady tramvaj a podobné věci. On byl totiž update v GTAčku a přidali sem takové speciální kitky, které my hrozně moc chceme. Doufáme, že tam bude dostatek pro všechny. Mám to vzít s kratkou? Jo, ne, ne. Pojď na to. Já vyskočím. Oho, já neskáč. Jak nás ta lampa úplně narovnala v tom skupu. Tak, jsme tu, hoší. Pojďme na to. Jo, tady někde by měla být taková malinká kytka. To je zvláštní. No nic, znám ještě druhé místo, tak můžeme zkusit to. Tak. Javo, proč jsi vystoupil? Já jsem chtěl povedat, že si skoro někoho zrazil a to byl Javo. Hoši, má to tady být někde u plotu. U plotu? Taková malinká kytka, jako kaktus. A myslím si, že to je tady, jak je ten billboard, tak někde tam. Tak to je hodně zvláštní, hoši, tady to. To se mi přestává líbit. Tak to je velice, velice rare květinka toto. Jo, je to tam, hoši. Konečně. Konečně. Tady máme tu kytku, o který jsem mluvil. Jo, vidím ju. Naša misia, doplnit květinku do herbára, máme hotové. Mhm. Tak kdo jsi jako první? Já. Počkej, jako zníst. Já tu mám nožík. On první? On zmizel. Jevo, kde seš? Tak jsem to zežral. A som? Počkej, to jsi neměl zmizet? Vejsek! Jevo! Ježiši, růžový oboje, kámo! Oni se jako po vodě běhá! Taký ratlík malý. Chci koupit mě v kalužích. Javonka! Já jdu jako další. Okej, pojď. Oh, yes. A já jsem poodle, kámo, proč mám ohledej zadek a půlku těla? Jakube, pojď. Dobře, jdu na to. Já jsem orel, kámo. Můžeš létat? Jak jde po balu, ne? Nazdar, kluci. Čau. Ty krásu. No a Kelo, ten bude koza nebo kůň určitě. Aj, choď do Kelo. Bodaj by. On bude mačka, podle mě. Myslíš? Dle mě bude kůň nebo... Podle mě budem ryba z kap... Takže dva psi? Já jsem rada. Hele, Kelo, už jsi zmizelo to nastavení? Já nevím, jak se zlítává. Já nevím. Ono vám to ukazovalo, jak se dá letět. Shiftem, kámo. Já už lítám. Já se bojím, že se zabiju, ale. Jak se s tím přistává? Já nevím, jak se přistává. Já říkám, můžeme skákat, nemůžeme, že? Nemůžeme, ale můžeme utočit. Pojď, tady ten týpek má něco v ruce, určitě něco k jídlu. Pojď, pačka, dotrháme ho. Roztrhám tě, dej mi to. Oh, dobře zakousnul do zadku. Kámo, proč jsem prostě pudl, já jsem nechtěl být pudl. Jemrik, myslíš, že se dá nějak označkovat? Zkus to, na to bych rád přišel, jestli to jde. What? Pozorám. Hele, orel. Já jsem narazil do sloupu. A, už není orel. Půjde nám vzít auto. Kámo, a jako chceš šoferovat? Tak kámo, tak uvím, tyjo. Kdyby se dalo aspoň nasadnout do něho, víš, že na skelo, alebo do odveze.
Jsme tady. Aha, jste tady, super. Tady je sanitka. Já okolo ní běhám, až teďka mi došlo, že to je vlastně sanitka. Ty přišli kvůli tomu týpkovi? Ty jsi tady zabil dalšího? Ne. No, však se porý, aký je, on tu běhal a dostal infarkt. Z toho, jak viděl krásnýho pejska, javo? Dej, však prostě, aha, i peníze tu má. Počkej, Gabriel, k noze, neutíkej. Jak k noze? Já jsem se vystačený pes, který umí točit i YouTube videa. Žádný k noze. Já jsem moc krásný pudel, kávo. Ale toho, kdo mi oholil zadek, nesnáším. A nohy, a záda, a břicho. Gabrielku, čekaj. Já už jak mám malinké nožičky. Pomáš se mě přijet a zabiju tě. Máš štěstí. Javo, pojď sem, našel jsem vodu. Idem. Kam jdem cez cestu, jak má tu něco zrazí. Aha. Do vody se skákat nemůže, jak to. Tak jdeme na další. Jo. Gamriku, bacha, je tu posvětný wow. Krý. Já jdem po Gamrikovi. OK. Pozrime se, že jako vyzerá. Oh. Prosím, ať sem doč. Slepice? Kámo. Čau. To slepice může jenom sprintovat, ta nemůže nic jinýho, to je trapný. Já nechci víc slepice. Kámo, teraz uvidíš trapné. Prase. Co ti to bere? Kámo, moja forma. To je... Běžte, kámo. Běžte, hoši, pojďte. Tak tohle je mazec. Jamo, ne, že ti ujede noha, nejsem jo? Pták. Ať nejsem pták, ať nejsem pták. Pozor, Javo. Co jsem mluvil? Pudl, to co jsem měl já předtím. Okay. Moje kolo bude. Pudlík tak. Ale tak druhý pudl. Dar. Dobrý den, jak se sprintuje? Se shiftem. Shiftem. Tak jo, uši, pojďte za mnou. Kámo, tak toto mi vyšlo, si zober, že v Minecrafte mám prasa na skine, tu mám hlavu prasaťa, ještě dostajem aj prasa jako zviera. Kam lezeš? Uši, musíme jít vykrást večerku. OK. Tady naproti supermarket. Šel takhle dvakrát pudl. Prase a slepice. Počkej, oni vás jdou chytat, ne? Do koho ty skáčeš? Do koho ty skáčeš? Ne, že zabiješ mě ty blázne, ty mě malem zabil. Sorry. Kluci, řeknete mi, čím se útočí, prosím? Levým tlačítkem. Klikneš levým myškem. Klasicky, jo? Jo. Já nevyskučím. Pomoc. Počkej, tady je zavřeno. K sakru, musíme najít nějakou pořádnou večerku. Tady kousek pod náma je jedna. Jo, pod náma je jedna. By tady mohli přidat semafory pro zvířata. Koší, já potřebuji, aby stál provoz. Pojď, já jsem zastavil. Pojď. Pojď, už jsem zastavil. Pojď, Gabrielku, zastavujeme ti provoz. Zastavte, prosím, tady, zastavte. Tak, hezky, pomalinku. Počkej, já tady nevylezu. Tak, super. Já tady nevylezu, co mám dělat? Pak auto. Čmuchám nástup. Ježiš, to je nepříjemný tady to. Yes, dobrý. Super. Počkej. Tady to město je na prd. Vůbec tady nepřipravili pro slepice. Tu je nástup. Nie, není nástup. Ach jo. Stoj. Takový prase, že stoj. Kámo, to zastaví každej, protože kdyby na tebe naboural, tak zničí celý auto. No hoší, viděl bych to na to, že bych si rád ještě zkusil dát další speciální kitku. No tak se zabijem a poletíme s killem na tu pláž, protože tam víme, že je. Ty můžeš být mimochodem ještě větší zvíře, než to jsme viděli teďka. Hey, what? Aha. Můžem být krava? Uvidíš. Aj slon, kámo, já chci být dinosaur. Dinosaurus, kámo, T-Rex, ty jo. Já chci být slon. Jo, mám. Vidíte to? Je to tady, jo. Můžem prdať? Dobr, tak jo. Tak jo, uděláme řadu. Nebo ne, počkej, pozor, ať okay, o to náhodou. Já to náhodou. Musím roku, tak jsem zvedavý, čo budem. Doufám, že budem něco velké. Jo. A to už jsem bol. Ježiš, zase malinký pejsek. Zase nebudem moc běhat. Ten by žirafa. Tak, taky něco malýho. Jsem to jisté, čo já OK, Dau. Takže zatím psí Dau. Krů. Teďka budu delfín, ne, a hodím mě to do té vody. Kámo, jestli ty budeš taky pes? Já jsem liška, kámo. Cože? Oh, ne, to je vlčák. To je kojot. To je kojot. Já jsem myslel, že jsem liška. Hustý. A tak všechno jsme zatím psí. A Gibr zase bude slepica. Já nechci víc slepice. Ne.
Já nechci víc slepice. Je ti sluděné být slepkou. Já jsi nechci Mac... víc slepice, vůbec. Jsi McChicken Gamer. Hoši, podržte Ečko a dostanete se z toho. Hoši, okay. Tady, jdeme zkusit další. Je to hnedka naproti večerce, takže víme, kam máme jít, jo? Jo. Vlastně jo, tady, prvý. Obráceně, tady naproti já? Večerce. Jo, okay. Pod ty teraz prvý. Ok, jdem na to. A ptáček. Kalani, já nelietám. Já jsem nelietavý. To seš, to seš. Králík. No. To je dobrý. Teďka jdu já. Lepica. Velkej do Jerry's. Kámo. To je ten, co byl v to, v singlu. Kalani, tak já jdem pomalu do té večerky, než, ne, aby se ne, musíme aby spolu. No. Je, nazdar. Je, ty jsi úplně okay. Stejný pes. Poší, tak jdeme. Můj zajac neutočí, ale dokáže něco jiné. No. Co? Drbat se za uchem? Jo. A víš, co ještě tvůj zajíc umí? Ne, ne. Může být grillovaný. Já umím chodit pozadu. Oh, moonwalk, ty krás. To je hustý. Kluci, mám plán. Mhm. OK. Javo, tam půjde jako míru milovný králíček, zajíček. On si bude myslet ten prodat, že to je úplně super, a pak tam naběhne my. OK. A roztrháme ho. Tak nějak očeknul. Dobre, jdem tam. Nebo vlastně nejdřív to očekne Kelo. OK, OK. Ne, nebo tam může jít Kelo s tím zajíčkem. Hlavně nenápadně. Hlavně nenápadně, tak. Potřebujeme hlavně pozor cestu, cestu teď. Hlavně. Blokujem, pojďte. No. Já blokujem. Můžeme jít popod auto? Já o to bych se neskušel. Zkus to, zkus to. Aha. To je super nápad. Dobrá kalani, idem dovnútra. Kezdi, kezdi, kezdi. Dobrý den. Tak já, tam já by som vás... Pardon, pardon. Sorry, já se nechci jít dozadu. Dobrý den, pane, já bych chtěl si u vás nakoupit nějaké ty cukriky, jo, rozhodně děkujem za dolar, jo, děkujem. Poši, já se tak... budem na vás dívat přes okno, jo? Kalo, pojď sem a domluvíme se. Jo, chalani. Ty se... Já strážím před dverami. Ty se nemusíš dívat přes okno, já bych to udělal tak, že tam vejde Kilo s Javem. Nejde mu to. Aha. Nejde? Sakru. Jak kvičí. No nic, Javo, ty budeš tady hlídat a budeš dobré. Kontrolovat policajty, jo? No a Kelo, hlavně ty musíš mít připravenou brokovnici, kdyby náhodou nás chtěl jako zastřelit s Jakubem, tak musíš být rychlejší, jo? Okay. Takže Javo, ty dávaj majzla a my to jdeme vybavit, jo? Dobrý deň, pane, jak sa máte? Ja by som si rád u vás niečo nakúpil. Nejaké také cukriky, jo. Gimži, poď, jdem to sníst tady. Kelo, zatím s ním kecej. Jo, ďakujem. Jo. A jak sa jinak máte? Tady ty žvejky, mňam. To je hustý víc prostě v tý sámujce jako pes. Javo, jak to vypadá, v pohodě? Jo, v pohodě. Ježišmarja, tři hvězdičky vydatelí, za to, že jsem len v obchodě. Je to vyřešený, Ježiš, tak. Semka, můžem jít. Taky, počkej, musím. Jebo, pojď dovnitř. Nemůže. Jo, ty nemůžeš, sorry. Hoši, jsou tu policajti, hoši. Pryč. Rychle, Poldové, rychle pryč. Dve policajné auta, čtyři a policajti zatím. Sakru, musíme utíkat, hoši. Chaladím, ještě kryjem vás. Počkej, já po něm skočím, je po něm. Jakube, pojď, zautoč do nich taky. Ležím na zemi. Já vezmu i tady toho. Pojď sem. Tu máš. To je kámo, super, já kámo. Já můžem maximálně škrabat za uchom. Kaladi, už volají na nás mat. Jdeme pryč. Javo, prejdeš? Jo, super. Tak jo, jsme tu všichni. Policii jsme setřásli. Všechno proběhlo, jak jsme si to naplánovali, takže virtuální high five, hoší. Nicméně já si myslím, že to bylo naprosto super. Já jsem si to užil, byla sranda a doufám, že i vy. A pokud jo, tak můžete dát like, případně odběr. Kanály kluků máte dole v popisku. Kdyby to já si nemůžu chytit ocas. Dole v popisku tady toho videa. A já se s vámi loučím, mějte se hezky. Ahoj. Čau. Hello. Čau.